Vysočina, ole! Vysočina, ole! Tak, Vysočina zimní přípravu završila divokou přestřelkou. V generálce Nero porazila jedno z aspirantů, možných aspirantů postupu Ústí nad Labem 5-4. Jaký to byl zápas? Složitý bych řekl, hlavně v závěru zápasu, kdy jsme, kdy to bylo nahoru dolů, my jsme ani nedokázali zastavit žádný jejich break a vlastně z 6 breaků padly 3-4 góly, takže pro nás jediná zpráva, že musíme do defenzivy přidat a snažit se na ní ještě poslední týden zapracovat před začátkem ligy. Honzo, ty jsi z hlavní část zimní přípravy, de facto celou tu prvoligou jste zdravil ve Spartě, vrátil se pak na své platné hostování do Vysočiny a teď si vůbec poprvé nastoupil za Jihlavu. Co způsobilo to menší prodlevu? Byl jsi lehce zraněn nebo to bylo spíš preventivní pauza? No, byl to bohužel důvod toho, že jsem se lehce zranil vlastně s předním stehním svalem. Takže jsem musel vypadnout z toho režimu tréninkového na nějakých necelých 14 dní, což je docela nepříjemný takhle krátce před startem ligy, ale věřím, že jsem v rekonvalescenci udělal všechno pro to, abych tu nohu měl připravenou a byl taky připravený zároveň do začátku ligy. Dneska jsi nastoupil na dvou místech, ve středu zálohy ve druhé půli a v první půli, řekněme, jako podhod. Ve Spartě si to navíc odehrál docela dost na kraji, tak na který pozici se cítíš nejlépe? Tak asi na té pozici číslo 8 v tom středu zálohy, ale mým úkolem je vždycky, když kam mě trenér dá, tak vždycky odvíst co nejlepší výkon, takže si nemůžu vybírat. Ve Vysočině proběhly nějaké změny během zimy, ale přijde mi, že zrovna třeba v záloze ta konkurence je možná větší, než byla na podzim. Tak konkurence to určitě, tak vždycky, když přijde nový hráč, tak je to konkurence, každý se chce předvést. A pak o to vlastně ty, co hráli do posud, tak musí zase obhájit tu svoji pozici, proč oni hráli a proč třeba mají hrát dál. A jak ty vidíš ambice Vysočiny před startem jara do těch 14 jarních bitev? Tak moje ambice a určitě věřím celého klubu jsou to, že postoupíme nejlíp přímo přes první místo a při nejhorším asi přes baráž. Za mě všechno. Já se možná zeptám, začátek jara doma, vzhledem k tomu, jaký byly výsledky na podzim doma, tak je to dobře, že se začíná doma, protože to bylo tuším 8 výher, že jo? Tak my teď už nemůžeme koukat na to, co bylo v první část sezóny, my teď musíme koukat na to, aby jsme se připravili na novou a musíme nejlíp zopakovat to, co bylo doma, ale zároveň přidat to, co nám chybělo venku. Možná ještě se zeptám, asi trošku nepříjemnost a komplikace, že se vrátila paní zima a že generálka neproběhla na přírodní trávě a možná se to i projevilo na tom utkání, který přece jenom na té umělé trávě je jiný než na přírodní. Jo, tak je to jiný sport, no. Na té umělé. Nebali jste se zranění třeba trošku, jako, že i tím padlo těch 9 gólů, že člověk no, by... Nebo to ne? To nedokážu takhle říct, no, jestli někdo to měl v hlavě, nevím, úplně. Na 100% nedokážu říct. Každopádně ten fotbal opravdu má jiný charakter a bylo to vidět to porovnání oproti třeba sobotě, kdy jsme hráli s vašimi. Jo. Honzo, díky moc, ať se daří, hodně štěstí.